Ahoj, děti. Podíváme se na kapitolu 0 až 20b, strana 13, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, nakresli na osy, spočítej, napiš a odpovídej. Přečteme první slovní úlohu. Filip dostává kapesné 12 korun na týden. Pepa Dostává na týden o šest korun více. Jaké kapesné dostává Pepa na týden, přečetli jsme a nyní znázorníme, nakreslíme na osy. Takže nejdříve Filip. Filip dostává dvanáct korun. Filip, takže to je 10, 11, 12. Označím, zapíši 12 a i hned zapíši sem do zápisu 12. Druhý kluk je Pepa a ten dostává na týden o 6 korun více. To znamená, že dostává stejně, ale potom ještě. O jednu, o dvě, o tři, o čtyři, o pět, o šest korun více. Tak kolik ten pepa dostává? Dostává 12. A o šest korun více znamená, že přidáme ještě šest plus šest. Dvanáct. Plus 6 rovná se 18. Doplním i na číselnou osu, vrátím se do slovní úlohy a ještě jednou si přečtu otázku. Jaké kapesné dostává Pepa na týden? Odpovím. Pepa dostává na týden kapesné 18 korun. Vypočítali jsme první slovní úlohu.